tři, dva, jedna, teď! Počkej, co dělá? Píku je další sáček. Tady budeme asi dlouho. Kvadí, tak to zkusíme ještě jednou, kamarádi, držte mi pořádně palce. A já doufám, že už tam bude, aby jsme tady nebyli až do rána. Tak jdeme. Tři, dva, jedna. Mám tady trošku strach, ale jdeme na to teď. Už tam je. Takže to asi, aby to nadělo tý důži, nebo já nevím. Tak ještě jednou, kamarádi, když jste pod rádi, ty palce, kde se držíte, to slyš, jo? Tak jdeme. Tři. Jdou, tak to už tam bude. Tři, dva, jedna. Teď, už tam je. Já se na to vyprdu, já už na to nemusím ani koukat, tak po vašich reakcích poznám, že tam není a tam je ještě barva. Ale to je špatně vidět, jo, já si myslím, že to je růžová, teda, červená už byla. Tak to uděláme trošku jinak, jo. Já tam takhle nenakoukám, jo. A vidím ruce bílý, jo, takže já do toho můžu to konecký kouzenický hůlky, že to není další sáček. Tak já to zkusím takhle vysunout. Konečně jsme se dočkali a máme tady kouzenickou hůlku. Už asi divíte, že je trošičku větší, jo. Ale i kouzenický hůlky je samozřejmě významný, jo. Podíváme se ještě na ten druhý konec, jestli druhá strana bude bílá, tak jak jste říkali. Ano, dobrá, co? Je tady? No, když máme teda velkou hůlku, tak si ukážeme, jaký velký kouzenický hůlku.